delší než 200 letou. Všechno začalo už v roce 1805, kdy do Karlových Varů přijal anglický lékař Christian Frohlich a ubytoval se v domě u 3 skřivanů. Ten dům patřil známému karlovarskému lékárníkovi Josefu Becherovi. Josefa můžete vidět tady na stěně, to je jeho portrét, a ten dům u 3 skřivanů je potom tady, ten malý uprostřed. Josef Becher a anglický lékař se brzy spřátelili, protože oba sdíleli stejnou vášeň k míchání bylin a různých aromatických olejů. A společně prováděli v lékárně Josefa Bechera různé experimenty s bylinkami a alkoholem. Josef Becher a doktor Frohlich pak společně vymysleli recept na žaludeční lék. Doktor Frohlich z Karlových Varů odjel a už nikdy se nevrátil. Josef Becher pak na tomhle receptu ještě 2 roky různě pracoval, zkoumal ho, přidával a odebíral a v roce 1807 začal své lékárně prodávat žaludeční kapky, které nazval anglická hořká neboli English bitter. A to byla tady ta úplně první Becherovka. Byl to tady původně lék, žaludeční kapky. Vidět ji můžete tady, je to malá léčka s modrou etiketkou. No a Josef Becher předal tajemství tohoto receptu pak už jenom jedné jediné osobě, a to svému synovi Johanu Becherovi.